Čus, vítám tě u nového videa. Jak můžeš vidět, jsme v terénu, máme tady myšáka a přijeli jsme pro dřevo. Dneska si ukážem, kolik dřeva se vleze do Eva. Žádné, řekněme si to na rovinu. Protože bych to tomu autu v životě neudělal a hlavně by tam ty polena nevešly. Podstatné je to, že minule jsme jezdili jenom tak kolem baráku, aby se neřeklo, a dneska se půjdeme poprvé pořádně projet. Sice nemáme sníh, nemůžeme to otestovat na sněhu, což je velká škoda. Evo funguje na všech površích a za všech situací. Takže dneska jsme si tady našli náš oblíbený spot, možná se pojedeme ještě někam jinam. Půjdeme to trošku prohnat a vyhnat tomu pavučiny z výfuku. Takže nasedáme, zahřejeme to a jedeme. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, děkuju. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré, dobré. Ahoj. One week later. Já jsem zapomněl stočit ty kilometry, ale snad to nepoznal. Dobrý den, dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady sice trošku lak podřený vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé to, škrabnuté, tak. Jako ten interiér mi fakt baky baví. Jestli jste nějaký osezený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak ti, že to má najete 360 tisíc? To jste nemohl najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tak jo, jdem se konečně projet. Sjedeme dolů a dáme si takovou hladnější jízdu nahoru. Máme tu dost štěrku na cestě, takže je to takové, že si musíme dávat fakt pozor. Ale pojďme si říct ještě k Evu, protože spousta z vás třeba neviděla první video, a ve kterém, by the way, už to auto je rozbité. Ano, já jsem ho rozbil ještě než jsem stihl natočit první video, protože jsem řekl, že tímhle autem budu opravdu jezdit, taky s ním jezdíme. Byť přijde mi to trošičku škoda toho podvozku, ale zakonzervovali jsme ho, dali jsme tam maximální péči tomu. Mělo by to vydržet co nejdýl, samozřejmě to bude potřebovat nějaký servis potom. Já jsem to už říkal, tuším v minulém videu, já ještě jednám o třetím Evu, které bych měl mít od pana Pešla, který mi ho asi dva před rukem a půl nějakým způsobem slíbil, nebo jsme se domluvili. Trvá to dlouho, ale je to proto, že pan Pešl mi to nabídl za úplně jako bezkonkurenčních podmínek, proto na to čekám. To bych chtěl mít auto, které ono je poskladané z více kusů, tak to bych chtěl mít vyloženě na to, že to bude úplně jako na blbosti. Tohle auto má v tuhle chvíli nějakých zhruba cca 330 koní. Je to laděné od jednoho Poláka. Má to skvělý průběh to auto. Drhne nám kolo o poběh, potom jak jsme to ťukli. To auto, byť nemá tolik koní jako třeba moje žluté, které má nějakých 370, určitě si uděláme porovnávačku. Má nádherný průběh, jede úplně skvěle, neexistuje tam turbo díra, nebo ani ji nepociťuju nějakým způsobem, a strašně mi to baví. Je to kompletně stock, jediné co bych asi chtěl do budoucna, tak je menší volant, protože byť je to originál, ho konstruovat trošičku větší a je to zbytečně velké kormidlo na to, aby se s tím dalo komfortněji jezdit. Co se týká řadičky, ručky, všechno tady necháme tak, jak je. Na takovéto klasické vyblbnutí to úplně bohatě stačí. Navíc, protože já nejsem stopař, nejezdím stopu, umím to tak, jak podle mě všichni, tak, nebo všichni, co jezdí hobby,
tak jsem se domluvil s Filipem Marešem. Je to člověk, který, tady máte jeho Instagram, můžete kouknout. Je to člověk, kterého já brutálně uznávám. Líbí se mi, že umí jezdit, umí dělat sociální sítě, umí být vidět a dost mě motivuje ten člověk. Já jsem se s ním bavil o tom, jak funguje a vlastně ten jeho mindset je hodně podobný jako ten můj. A já jsem Filipovi volal, bavili jsme se o tom, že bychom zkusili natočit nějaké videa a Filip řekl, že milorád investuje ten čas do toho, že něco natočíme a že by mi ukázal, jak jezdit stopu. Je to člověk, co jezdí R5, za mě je to kapacita a já se na to mega těším. Takže řešíme teďka s Filipem termín, možná to bude třeba čtvrté, páté video s Evem a pojedeme za Filipem a bude nás učit, jak efektivně jezdit stopu a jak využívat to Evo tak, jak by se mělo. No, u Eva je boží jedna věc a to je ta, že to auto jede strašně ladně. Můj kamarád Jagi, který měl Eva a teď si koupil GR-ko, tak mi říkal takovou věc, která je podle mě pravda a to je ta, že s tím Evem se strašně rychle člověk zžije. Je to fakt brutální. A je to pravda, protože to Evo je strašně intuitivní auto a strašně rychle ho člověk dostane do ruky. Hlavně ono se to nezdá, ale ono je to fakt brutálně hodné. I to řízení prostě funguje skvěle. A je to fakt takové, že vás to docela dost vám to odpustí. To je pravda. Docela dost vám to odpustí. A strašně rychle tomu přijete na kloub. Všimli jste si toho, že tam ta turbodíra fakt není? To je halda. To je fakt masakr. Je tam vlastně turbo z Evo 9, to jsme si říkali v minulém videu. A funguje to skvěle. Musíme si dávat pozor na ten štěrk akorát. I rozdělení těch kvaltů prostě boží. Diferáky se nebudeme bavit. Já teda jezdím hlavně tarmak, protože jsem se bavil s klukama. A na ten tarmak je to takové spíš hravé, než agresivní, protože když tam dáte gravel nebo snow, tak ono to samozřejmě nastavuje podle toho povrchu tak, aby to jelo co nejrychleji, což my nechceme, protože se chceme i klouzat. Jo, takže mám to nastavené na... Mám to nastavené na tarmak a je to boží! Viděli jste, jak je to prostě hodné, to auto? To je prostě masakr. Si přijedete k té zatáčce na tu dvojku, nedostanete turbodíru, je tam úplně minimum a prostě krásně si prošlapnete plyn, to auto se nafoukne a skvěle to funguje. Ale i tak to funguje, prostě to auto. Je to boží. Já jsem možná udělal jednu věc, kterou dělám tady často a nevím, proč ji dělám. Ale v driftáku to neudělám třeba, ale já když dojíždím zatáčku a už chci přeřadit, tak já prostě dám tu ruku dřív dolů, než přeřadím. Takže vlastně část toho jedu s jednou rukou, což je samozřejmě chyba. Ale to právě tyhle všechny věci bych chtěl odbourat s Filipem, aby mi Filip řekl, jak to mám dělat, jak to nemám dělat a jak to auto využívat efektivně. Já bych určitě chtěl někdy si vyzkoušet Evo na hrotech, na nějaké zamrzlé trati nebo na něčem a chtěl bych si tu jízdu užít s tím, protože to musí být něco neskutečného. Ale je to boží to auto, ne? Prostě je to uživatelsky strašně hodné, funkční, boží, jede to krásně. Byť třeba na tuhle cestu je to úplně optimal.
ale pokud máte už větší cesty, větší zatáčky, tak už tam je hodně cítit handicap toho, že to auto s těma 330 koňma na těch rovinkách a na těch větších zatáčkách trošičku zaostává. Ale tady v takovémhle terénu, kdy máte zatáčky docela často, je tady jenom pár rovinek, tahle zatáčky, je to úplně ideální to auto. A krásně tu využijete ten potenciál těch 330 koní, který je úplně dostačující na tohle. V tuhle chvíli máme čtverku, jedeme nějakých 70 a prostě krásně se to zbrchá a jede to bez problému. Tohle je pětikva, takže tady máme vlastně jenom pětku k tomu. Na tu pětku se moc často nedostanete upřímně, ale na takové ty přejezdy ideální. Já jsem strašně zvědavý na jednu věc. My tam teďka máme sériový podvozek. Co si budem, ten sériový podvozek není úplně tip-top. A objednali jsme na to PCčko s nádobkama. Máme ty váhy, takže zajedem si nějakou trať se starýma tlumičema. Potom si zkusíme auto rozvážit, dáme tam ty nové tlumiče a jsem na to zvědavý. Když vlastně jsme se bavili o tom, jak ty tlumiče správně nastavit, protože tam vlastně nastavíte nádobku i ten tlumič, tak je to o tom přijezdit, jezdit a zkoušet ten podvozek prostě nasetapovat. A dokud prostě v uvozovkách neprojedete díru 160 a necítíte ji, tak ten podvozek není správně nastavený. Bude to asi alchymie, já se na to mega těším a jsem zvědav, jak moc toto auto změní. Protože třeba u Supry tam byl Tain, dali jsme tam BCčko a to auto se změnilo o 250% prostě k lepšímu. Takže jsem zvědav, jestli to pomůže i tady, protože sem tam se mi zdá, že ten podvozek jak bych to řekl, odskakuje, něco takového. A jste na limitu toho podvozku, ne že vy máte limit v sobě. Já si myslím, že to je hrozně důležité si to auto nastavovat tak, aby vy jste byli limit toho auta. Jakmile podle mě to auto je váš limit, tak je to špatně. A je třeba se posouvat dál a zase to upravovat a upgradeovat. Tak kdybyste měli začít driftovat s 2 litrem, ale když si koupíte 2 litra, tak prostě za týden vás to auto nebude bavit, protože vy se dostanete na limit toho auta a držíte furt podlahu a jedete prostě na krev. Tak potřebujete lepší auto. A o tom si myslím, že to je, že to auto vždycky musí být na vyšším levelu než ten řidič. Aby ten řidič se měl furt kam posouvat a aby mohl zrychlovat a zlepšovat se. Protože jakmile ten řidič jede pilu na ostro, full a nemá už možnost zrychlit, tak je to podle mě špatně. To je taková moje úvaha jenom. Chtěl bych vám představit Evo v jeho přirozeném prostředí. Nebudu říkat, že mě to neštve, ale řekl jsem, že to auto budu využívat naplno. Dneska to byla parádní jízda. Kdyby byl barbar, tak udělám tohle. Ale vy to nikdy nedělejte, já to taky dělat nebudu. Protože pozitivum, Patriku, vidíme, jaké místa jsou zasažené jízdou. A proto je musíme polepit do toho PPFka. Protože tohle auto půjde do PPFka. Ale čeká ho ještě obrovská změna, na kterou se strašně moc těším, protože jsme na to objednali z Japonska, přímo z Japonska spousty dílů a projde to auto obrovskou změnou a máte se na co těšit. Teď si ho opláchnem, až ho opláchnem, tak se pokocháme tím, jak je krásné. A mezi tím přijede Kuba a vy se půjdete svést. Tak, auto máme umyté, je zase krásné. Bál jsem se, že tam budou sem tam nějaké oděrky od štěrku a nejsou. Prosím vás, že tam jezdíte bomby, anebo rychle, nebo mu dáváte sadu, tak dejte mu trochu lásky vždycky. Ať už oleje, ať už mytí, ať už nějaký servis, protože to auto vám to vždycky vrátí. To je taková vsuvka. Ale mezi tím, co já jsem mil, tak přijel Kuba s GR-kem. Tady máš, ty posloucháš Shakiru? Jasné, jedeš bomby. Jo, dobré. A nemůžu dát do videa, bo copyright, bracho. Jo, to jo, vidíš, tak je už naučený. Každopádně, tady máme Yaris GR. Kuba ho má úplně nový, má tam najeté 3000 km. Jo. A vy se s Kubou budete svést, já se s Kubou nepůjdu svést, protože si to pošetříme až do videa, které spolu budeme točit. Uvidíme, jestli to bude další díl,
ještě nevíme, ale určitě se půjdeme projet a vyzkoušíme si ty auta nějak navzájem. Takže se na to mega těším. Vy si užijte jízdu Yarisem GR, to máte taky bonus. Tak. A vidíme se do dalšího videa. Kubo, než je zabiješ. Já se bojím. Maximálně říkáte v klidu. No ne, všechny, co se teďka dívají. Ne. No jo. Jeďte opatrně. No dobře. Tak jo, jeďte opatrně a vidíme se do dalšího videa. Valec. Příherné zl. Formulka. Ale musíš dávat pozor, co tam řadíš, no? Jo. No, jede ti to pěkně a... No, start stop. Je. Chápeš? Toto nechápu právě, že... Když jedeš s výžině, no. A pak ti start to udělal tohle. No. To není žádné dochlazení, nic, a hlavně ještě GR-ko. Víš jak, jakože už to se systém to má. To má prý elektronické dochlazování všeho nějak, turba, že to dokáže ještě nějak jet, ale při tom start stopu tam přece nic nepojede už. No jasné, ale to mi řekneš někomu, jak to tak rychle zdechlo, že to fakt něco dochladilo vůbec. No to nedochladilo vůbec nic s tou jízdou. Já si myslím. Takže příštím videu bude porovnání. Porovnáme to. Ukaže mi to pěkně zvenku. Yes. Kuba to umyje. Umyjem to. A ukaže mi to, ale interiér takhle nepoznat, no, že to je prostě novější auto. Je to novější, jo. Šetří na tom. Ale srdce mi to Japonec. Srdce mi to Japonec, to jo. Tak jo. Tak se mývajte. Čus. And I can make you wanna